Máme za sebou týden, který pomohl americkým i evropským akcím dostat se opět do zelených čísel. Zisky si přitom indexy udrželi i navzdory páteční sánci, která přinesla zprávy o tom, že by americký prezident mohl už dnes oznámit další vlnu nových cel na Čínu, která by se měla týkat čínského dovozu v objemu 200 miliard dolarů. Růst a spojený s touto zprávou v pátek pomohl paradoxně hlavně americkému dolaru, který dokázal zlikvidovat čtvrteční ztráty, jenž nabral po zveřejnění americké inflace. Na páru s eurem se díky tomu vrátil pod 1 dolar a 17 centů, kde se drží také během dnešního rána. Solidní zisky si pak připisoval i vůči ostatním měnám, jako jsou například australský a novozélandský dolar, které na obavy z obchodní války dlouhodobě doplácejí. Nový týden bude především o americko-čínské obchodní válce. Trh čeká na to, zda budou americká cla 10 nebo 25% a také na to, jak na jejich případné uvalení odpoví samotná Čína.